Dobrý den všem divákům Adamovského infokanálu. Z nařízení vlády České republiky v souvislosti s vývojem epidemiologické situace šíření koronaviru jsme pro vás nemohli připravit pravidelný měsíčník tak, jak jste zvyklí. Připravili jsme tedy vzpomínkový díl. A protože vám chceme alespoň prostřednictvím obrazovky zpříjemnit adventní čas, ohlédneme se za vánočním děním ve městě Adamově v nedávno uplynulých letech. Na začátku budete moci zhlédnout letošní rozsvícení vánočního stromu. Netradiční listopadové vydání roku 2020 právě začíná. Vítejte u jeho sledování. Čas nezadržitelně plyne a s ním i děj věcí, které jsme donedávna vnímali jako přirozenou a samozřejmou součást našich životů. Letošní rok je však mnohem jiný. Zcela jiné bylo i letošní rozsvícení vánočního stromu na prostranství svaté Barbory v Adamově. Bylo tiché, smutné, ale s myšlenkou na všechny. Takže já bych z tohoto místa rád pozdravil všechny občany města Adamova. Vidíte, že se dneska nacházíme na, řekněme, smutném náměstíčku a prostranství u kostela. Mám sebou Jitku Králičkovou, mám sebou kolegy Jirky Němce a mám zde pana Lazárka jako zástupce farnosti. A letos se pokusíme stromeček rozsvítit my sami, bez vás. Bohužel ta doba je taková a snad ten adventní čas, případně vánoční svátky a celý příští rok budou mnohem pozitivnější. Musíme to nějak překonat a věřím, že to překonáme společně. Já bych poprosil s kolegy, odpočítáme rožnutí stromečku nyní. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, teď. Takže jsme to zvládli. Advent je samotnou přípravou, na něco, co nás čeká a my žijeme v době, která vlastně vykazuje určitou nejistotu. Advent vrcholí setkáním s Ježíšem Kristem a lidskou blízkostí a tak bych přál nám všem, aby také i ta blízkost, která nám byla vzata v tuto chvíli, tak znovu byla prokázána a byla umožněna. Já bych vás chtěla pozvat na adventní zastavení. Možná vás napadlo, že letos nebudou, ale budou. Budou, tak jak jsem řekla, jinak. To znamená, že vás zvu individuálně k návštěvě kulturního střediska nebo před kulturním střediskem, kde každou adventní neděli bude od 16 do 18 hodin vystavený náš adventní věnec. A my zase pro vás připravíme malé občerstvení. Tentokrát to bude jenom čajíček na zahřátí, takže v rámci procházek a příjemného odpoledne přijďte mezi 16:00 a 18:00 před kulturách se podívat na adventní věnec a nasát trošičku té sváteční atmosféry. Ve zmíněném čase bude možnost si na místě zakoupit kalendář na rok 2021 a připomenout si díky starým fotografiím, jak šel čas. Rok byl asi velkým překvapením. Byl překvapením, spousta věcí se podařila, spousta nečekaných věcí zase přišla. Prokázala se jednak velká solidarita a blízkost lidí k sobě navzájem, ohleduplnost. Na druhé straně jsme se zase učili, co to znamená brát zřetel na druhého člověka, na ty, které můžeme ohrozit. A tak na jedné straně to byl strach, na druhé straně obrovská vlna solidarity, která se tady vznesla. Ten letošní rok opravdu byl velice zvláštní. My jsme ho začali takový jako plní nápadů a tak, jak to bývá vždycky plánů. Chviličku nám to čas vlastně ta doba dovolila, takže jsme do nějakého toho března opravdu jeli naplno. Ale já to neberu nějak tragicky a věřím tomu, že všecko hezky, co se mělo konat, že prostě jenom posunem. Na počátku roku jsme měli nějaké plány, nikdo o žádné pandemii neviděl. V momentě, kdy vše vypuklo, přišel první lockdown. Myslím si, že jsme se asi správným směrem otočili naprosto tomu základnímu, to postarat se o seniory, postarat se o základní potřeby, jako je voda, teplo, školství, náš domov s pečovatelskou službou. Já si myslím, že opravdu všichni, kdo se mnou seděli v krizovém štábu a měli nějakým způsobem rozdělené své kompetence, ať to bylo právě péče o seniory, pomoc občanům, tak jak zaměstnanci města Adamova, kterým patří velká poklona, stejně tak pečovatelky v domově s pečovatelskou službou, hasiči vykonali mnoho práce. Zapojili se i složky městské policie.
Zodpovědně jsme některé akce nerozjeli už v prvním půl roce, protože opravdu nikdo neviděl, co bude. Nakonec přišel 10milionový škrt, i tak se nám přibližně polovina akcí podařila dotáhnout. Výhled na ten příští rok je, řekněme, trošku pesimističtější, ale myslím si, že není důvod dělat nějaké předčasné závěry. A opravdu, pokud budou krizové situace, pro nás je to priorita. Jakmile bude trochu líp, tak se ohlížejme na něčem, co, řekněme, chvíli počká. Zdraví nepočká. Patří velký dík všem lidem, kteří stojí v záchranných složkách, ať to jsou zdravotníci, ať to jsou policisté, ať to jsou hasiči, kteří dělají tu mravenčí práci pro politiky, kteří rozhodují, kterým směrem se daná věc ubírá. Těmto lidem patří velká poklona. Myslím si, že bychom se měli poklonit i všem rodičům, všem dětem, všem lidem, kteří zodpovědně k tomu přistupují. Přece jenom například u těch škol není úplně jednoduché nahradit dětem tu školní výuku. Myslím si, že pro mnoho rodičů je to velmi těžké, zvlášť u těch nejmenších. Doufám, že příští rok už to nezažijeme dvakrát. Že už prostě vzdělání se stabilizuje a doufejme, že se co nejdříve stabilizuje i zdravotnictví. Rok letošní máme všichni ještě v živé paměti. V této nelehké době se mnoho z nás potýká s celou řadou problémů. Není ostudou si umět říci o pomoc. Obce jako my máme určité kompetence, co můžeme dělat, co nemůžeme dělat, ale nikdy jsme nikoho neodmítli. Myslím si, že dokážeme případně člověka nasměrovat, ať je to na tu sociální stranu nebo na nějakou jinou odbornou stranu. My nemůžeme činit kroky, já nevím, řekněme, v lékařství nebo v nějakém jiném poradenství, ale máme dost kontaktů, abychom to člověka nebo pravidel kam ho poslat. Nemyslím si, že někoho necháváme na holičkách. Kdokoliv potřeboval, kdokoliv se ozval, byť to není přímo náš výkon, tak my mu poradíme. Případně ho někam dále nasměrujeme na osobu, která mu poradí. Život příští rok bude těžší ještě asi než je teďka, ale pojďme, pomohli jsme si navzájem. Pomohli jsme si na jaře, myslím si, že lidi byli fantastičtí a vzali to opravdu zodpovědně. To stejné udělali i na podzim a z pohledu našeho města my jsme nezaznamenali nějaké vážné problémy z hlediska opravdu té zodpovědnosti, že by někdo něco porušoval, až na výjimky třeba, ale pojďme, jsme silní a já si myslím, že to překonáme. Vážení občané, já bych touto cestou společně jménem svým a jménem svých zaměstnanců města Adamova popřál co nejklidnější adventní čas, pohodové a pokud možno krásné pro děti vánoční svátky a všem vám jen a jen to nejlepší v osobním i pracovním životě do nového roku. Moje přání bude takové asi strohé a jednoduché. Já se hrozně moc těším a přeji vám i sobě, aby jsme se zase mohli potkávat, aby k těm našim setkáním patřilo podání ruky, obejmutí, tak jak to máme rádi, tak jak prostě to z nás jde, tak nějak samo. Já vám přeju, abyste prožili vánoční svátky hlavně ve zdraví a budu doufat, že jste nezapomněli na to, že kultura v Adamově existuje a budu doufám existovat a že opravdu zase, jak to jenom trošičku půjde, že za kulturou vyrazíte a budeme se tím pádem zase spolu vídat. Takže krásné Vánoce, šťastný nový rok a budu se na vás těšit v roce 2021. A tak bych přál nám všem, aby tyto svátky a i celý příští rok byl znamením toho, kdy máme na zřeteli druhého člověka, když jsme si blízko a dokážeme, tak jako Bůh přichází v dítěti v té pokoře, vyžaduje naši lásku, abychom dokázali tu lásku prokazovat jeden druhému. Tak pěkné Vánoce a všechno dobré také do nového roku. Naše spolupráce s městem Adamovem započala v roce 2014.
A tak jsme měli tu čest být u rozsvícení vánočního stromu na nově zrekonstruovaném prostranství před kostelem svaté Barbory, které bylo slavnostně předáno veřejnosti. Ta se tohoto slavnostního odpoledne účastnila v hojném počtu. Pekle, ty se radujou, od rána si jenom tancujou. Když se vyspí do růžova, pod kotlem si zatopí. Nemejou se, nečešou se, pořád se jen veselí. V prvním prosincovém týdnu jsme navštívili Městský klub mládeže, který pro děti připravil mikulášské dovádění se vším, co k němu patří. V kostele svaté Barbory jsme zachytili oslavu svátku jeho patronky a také jsme zde v předvánočním čase byli přítomni stavění jesliček řezbáře Bohumila Beka. 5, 4, 3, 2, 1, start! Nenechali jsme si ujít ani ryze sportovní předvánoční klání, čtvrtý ročník mikulášského běhu do vrchu, uskutečněný 6. prosince 2014, který běžecky prověřil 44 závodníků, kteří se vydali zdolat zhruba 350 metrů dlouhé stoupání. Absolutním vítězem a držitelem nejlepšího času se stal Josef Siegel. Za umělecký dojem bodoval Adamov v pohybu. Další reportáž byla opět ze sportovního prostředí. Tentokrát se jednalo o 11. ročník volejbalového turnaje smíšených družstev s názvem Vánoční kapřík. Vítězství si z Adamovské sportovní haly odvezl tým z Ostrova. Adamov skončil 8. Na všechny čekala odměna v podobě živé ryby, kterou si každý musel sám vylovit. Na všechny diváky Adamovského infokanálu čekala v prosinci 2015 vánoční nadílka v podobě vánočního speciálu, který zahájilo slavnostní rozsvícení vánočního stromu, které se uskutečnilo 27. listopadu. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 2. Na tomto slavnostním odpoledni nechybělo vystoupení brněnské skupiny Kamarádi, vystoupení dětí, ale třeba ani prohlídka kostela. 3, 2, 1. Těšení veliké jak 9 moří. Městský klub mládeže se spolupodílel na celostátní akci Balónky pro Ježíška. K nebi vzlétlo 168 balónků s přáními za účasti asi 230 lidí. Ty chceš být dospělý čert, když ani tady neumíš kluka proměnit v koně? No to se nikdy nestane, abych já tě pasoval na dospělého čerta. To by se muselo stát já. Já ani nevím, co by se muselo stát, aby z tebe byl dospělý čert. No to by tě musel snad obdarovat sám Mikuláš! S kamerou jsme zavítali také na nedaleký ďábelský výpustek, kde jsme se trošku báli a hodně bavili. Tato akce zde proběhla již po 6. Bylo zde možné zhlédnout pohádkový příběh o cestě k Mikuláši, na závěr kterého nechyběla ani mikulášská nadílka. Mikuláš byl nedílnou součástí i další tradiční akce. Adamově se 5. prosince konal mikulášský běh Adamovskou vlásenkou, kterému předcházelo slavnostní předání nového hasičského vozu. Pak už se přistoupilo k samotnému závodu, ve kterém padl i nový traťový rekord, minuta 15, v podání Ondry Sinka,
který se stal i absolutním vítězem 5. ročníku mikulášského běhu. Na jeho start se postavilo 86 běžců. Bim, bam, synovi dnes je se V další reportáži jsme se v Městském kulturním středisku zúčastnili podvečera se Slávkem Janouškem a nenechali si ujít ani akci Česko zpívá koledy. Na schodech před Městským kulturním střediskem se hlavními interprety stali členové kroužku zpívání pro radost, ke kterým se přidali i občané města Adamova. Následující reportáž nás přenesla do kostela svaté Barbory v Adamově, kde nás svým vystoupením plným kolad přivítali děti základní umělecké školy pod vedením pana učitele Jana Jiráčka, který děti doprovodil na varhany. V kostele jsme se setkali i s panem farářem Jiřím Kaňou, který nám představil varhany a popovídal nejen o koledách. V roce 2016 byl adventní čas zahájen slavnostním rozsvícením vánočního stromu, které proběhlo v pátek 25. listopadu za přítomnosti dospělých i dětí. Mezi účinkujícími vystoupili studenti profesorky Šárky Králové, Eliška Ouředníčková a Tadeáš Hoza, kteří zaspívali koledy a vánoční písně. Stejně tak děti mateřské školy a základní školy Adamov navodili svým vystoupením vánoční atmosféru. Součástí programu byl i slavnostní ohňostroj. A vypadá to, že to bude i maska roku. Čap. V další reportáži jsme se přenesli na Adamovskou Vlásenku, která se uskutečnila 3. prosince 2016. Na start 6. ročníku mikulášského běhu se postavilo 77 běžců z Adamova a okolí. Soutěžilo se hned v několika kategoriích. Pětinásobným vítězem tohoto závodu se stal Josef Siegel, který si odnesl za čas 1 minuta 21 sekund nový putovní pohár. Nejmladším oceněným byl Eduard Bouzek, nejstarším Radoslav Tomášek. Za umělecký dojem byli oceněni Radek Janků v masce čápa, který zdolal Vlásenku běžecky i na kole. Líbil se také Mikuláš, Čertíci, Batman, Spiderman a oceněni byli také horolezci. Předvánoční čas patřil již po 13. také volejbalovému turnaji smíšených družstev, kterému se přezdívá, jak již všichni víte, Vánoční kapřík. Do Adamovské sportovní haly se sjelo 3. prosince 12 volejbalových týmů z Blanenska, Brna a Bystřice. Nejvíce se nakonec dařilo Torpédu Melkov, který obsadil 1. místo. Adamov skončil předposlední. Odměnu si tradičně museli všichni vylovit. 8. prosince jsme zavítali s kamerou na 7. ročník mikulášského turnaje v Šipkách,
který byl určen pro děti do 15 let. Turnaje se zúčastnilo 24 dětí. Po napínavém souboji zvítězil Michal Neubauer. 6, 5, 4, 3, 2, 1. 150 balónků z přáníčky k Ježíškovi vzlétlo 9. prosince odpoledne také k Adamovskému nebi. Městský klub mládeže spolu s městem Adamov se zapojil do celorepublikové akce podporované rádiem Impuls. V další reportáži jsme zachytili slavnostní chvíle při adventních zastaveních, které v roce 2016 pořádalo Městské kulturní středisko již 8. rokem. Patrony jednotlivých zastavení se stali farář Pavel Lazárek, druhého pan Ladislav Pozorský, třetího adventního zastavení byl patronem Petr Kupka a patronem posledního adventního zastavení se stala Soňa Bichlerová. Účinkování se ujali místní děti i dospělí. V další reportáži jsme se zabývali tématikou pomoci dětem ze Zlaté zastávky v Adamově, které bylo možné podpořit 12. prosince formou zakoupení výrobků z vlastní tvorby dětí. Na této celorepublikové akci s názvem Obchůdky s Albertem se podílel nadační fond Albert. V další vánoční reportáži jsme společně s celým Českem zpívali kolady. Stalo se tak 14. prosince 2016. Na Blanensku se zpívalo na 12 místech. Adamov již po třetí patřil mezi ně. V roce 2017 byl opětovně předvánoční čas naplněn řadou setkání, která jsme pro vás zachytili. Navštívili jsme v prostorách firmy Romex vystoupení dětí ze spolku Kolo Kolo, které bylo připraveno u příležitosti svátku svaté Barbory. 1. prosincový den jsme zavítali na slavnostní 15. rozsvícení vánočního stromu. To proběhlo také tentokrát za hojné účasti obyvatel města i jeho vedení. Vzhledem k probíhající rekonstrukci cesty u kostela proběhl tento slavnostní akt na Ptačině. 4, 3, 2, 1, 1. Sobota 2. prosince se nesla ve sportovním duchu. S kamerou jsme zavítali na 7. ročník mikulášského běhu, kterého se zúčastnilo 79 závodníků. Ani v tomto ročníku, který se po letech uskutečnil na sněhu, nenašel opětovný vítěz Josef Siegel svého přemožitele. Vítězství ale patřilo všem, kteří se odvážně postavili na start, aby poměřili své síly a nebo splnili sny těch, kteří by bez obětavé pomoci druhých tuto cestu nahoru nezvládli. To na jiné straně Adamova se 2. prosince uskutečnil 14. ročník volejbalového klání Vánoční kapřík.
Nejlépe si vedlo smíšené družstvo STJ Chvojkovice Brod. Adamov se umístil na 11. místě. Ryby, které jsou tradiční odměnou, byly připraveny pro všechny, stejně jako podmínka, že si každý svou odměnu musí vylovit sám. O první adventní neděli proběhl 18. ročník salonu adamovských výtvarníků. Na adventním svícnu, který byl dílem pana Macka, jednoho z vystavovatelů, zapálil první adventní svíčku otec Jiří Kaňa, který se výstavy také aktivně účastnil. Úterý 5. prosince poctil svou návštěvou Adamov F. Quintet Felixe Slováčka, který si pro adamovské publikum připravil vánoční koncert Felixír. Vystoupení ozvláštnila svým skvělým pěveckým výkonem Michaela Mervartová. Zvony zní, Vánoce nevšední, adventní zvony zní, Vánoce nevšední. Společně s ostatními jsme využili možnost vzájemného setkávání se u příležitosti adventních zastavení. Patronkou se stala Glena Raurerová, Sára Nová, skupina Genciána a brněnští trubači. Čtrnáctní do Vánoc si pro adamovské publikum připravili pohádkové představení Adamovští skauti. Zahráli pohádku, jak pejsek a kočička chystali Vánoce. Vánoce už byly za dveřmi a rok 2017 se chýlil ke svému konci. Ale smutnit nebylo třeba. Naopak, v roce 2017 se město Adamov těšilo z ocenění ministerstva vnitra, kdy obsadilo první místo v Jihomoravském kraji za přívětivý úřad. Rozsvícení vánočního stromu předchází řada příprav. A právě ty jsme pro vás v roce 2018 zachytili kamerou. Mohli jste tak vidět cestu 30 let starého smrku stepilého z Vranovského polesí na prostranství kostela svaté Barbory, kde byl 30. listopadu slavnostně rozsvícen. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Vánoční hody, zpívejte dívky koledy, o tom, co se v skutku stalo, že se lidem narodilo děťátko. Nechyběl bohatý kulturní program, který zahájil adventní čas. Ohňostroj v závěru zvěstoval všem, že Vánoce klepou na dveře. V sobotu 1. prosince proběhl další ročník vánočního kapříka. Ten se uskutečnil již po 15. podle tradičního scénáře. Novinkou pak bylo vyhlášení síně slávy, do které byl uveden Petr Prudík. V závěru turnaje došlo i na otužování, to když si všichni lovili cenu v podobě živé ryby. 2, 1, start! Nenechali jsme si ujít ani populární 8. ročník mikulášského běhu.
Ten se uskutečnil 8. prosince 2018 za účasti 95 závodníků. Absolutním vítězem se stal již všem dobře známý Josef Siegl. Ten si putovní pohár odnesl již po 7. S kamerou jsme zavítali také na hodovou mši svatou a poděkování za úrodu, která se v Adamově koná u příležitosti svátku svaté Barbory, které je zdejší kostel zasvěcen. Stalo se tak o první adventní neděli. A právě adventní zastavení v režii Městského kulturního střediska v Adamově byly námětem další reportáže. Myšlenka na společná setkávání o adventních nedělích na počátku vzešla od paní Marie Koudelové. V roce 2018, tomu bylo již 16 let, co je tato myšlenka díky Jitce Králíčkové aktivně naplňována. Patrony adventních zastavení se staly Petr Kupka, Jiří Němec, Jaroslav Budiš a Jana Burjanová. Nechyběl ani kulturní program v podání místních občanů a brněnských trubačů. Obyvatelé mohli zhlédnout i výstavu betlémů pana Františka Mazala. Jestli si můžu něco přát, vážit papíru, vážit se na míru. Jestli si můžu něco přát, probudit nás, to dítě v nás. Na 11 místech Blanenska se sešli 12. prosince lidé, aby společně podpořili akci deníku Česko zpívá koledy. V Adamově se toto setkání neslo v duchu radosti a dobré nálady. Sbor byl tvořen dětmi základní školy Adamov a členy kroužku zpívání pro radost. Prostory Městského kulturního střediska v Adamově rozezněly 13. prosince tóny vánočních skladeb v podání kapely Cymbal Klasik. K Vánocům patří i betlémské světlo. To dorazilo v neděli 16. prosince v 7 hodin 15 minut rychlíkem 872 také do Blanska. Zde čekali spolu s ostatními i adamovští zástupci skautů, aby ho převzali a posléze dovezli i do Adamova, do kostela svaté Barbory. Rozářilo tak Vánoce i ve vašich domovech. Mými čertíček vyplazuju jazyček. Na hlavě dva růžky mám, čemu to já nevím sám. Rameno mi pytel zdobí, na děti, co hodně zlobí. Do peklíčka hop a skok, přijdu zase příští rok. Poslední naše vzpomínkové ohlédnutí tohoto vydání bude na reportáže s vánoční tématikou, které jsme pro vás připravili v roce 2019. A nelze začít jinak než tím, co začíná adventní čas, tedy rozsvícením vánočního stromu. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Ten se rozářil v pátek 29. listopadu na prostranství před kostelem svaté Barbory. Slavnostního aktu se zhostila nejen veřejnost společně se zástupci města, ale byli přizváni i dva mladí a úspěšní adamovští sportovci, atletka Veronika Jakusidisová s kulturistou Davidem Kopřivou. Kulturního programu se zhostili manželé Danielovi společně s dětmi základní a mateřské školy Adamov. Nechybělo ani vystoupení saxofonisty Pepina Koláře. Další reportáž zachytila Ďábelský výpustek, kde byl připraven program se zcela novou pohádkou o čertíkovi. Zítra touto dobou
Tady chci mít pěkně teploučko a smrádek, jak to ve správném pekle má být. V rámci pohádkového děje nechyběla ani návštěva nebes, spojená s mikulášskou nadílkou. Tato zdařilá akce se v roce 2019 uskutečnila již po desáté. Vítáme vás na desítce, jsme maličké detičky, upusťte nám chybičky, hodně chceme dárek dát, jestli vám se to chce líbit, můžete nám zatleskat. Z jeskyně výpustek jsme se přesunuli do Adamovského šipkového klubu, který uspořádal 4. prosince desátý ročník mikulášského turnaje v šipkách pro děti školou povinné. Těch sem zavítalo 18. Nejlépe si vedl Štěpán Malásek. Ceny si ale vylosovali všechny děti. Šipkový klub slavil v roce 2019 také desáté výročí od působení ve stávajících prostorách. 7. prosince se konal 9. ročník mikulášského běhu Vlásenka 2019 s účastí 75 běžců. Závodníci se potýkali s kluzkým terénem, ke kterému přispěl ranní déšť. Ani ten však nezměnil nic na konečném pořadí. Stejně jako uplynulé roky zvítězil Josef Siegel. Ve středu 11. prosince se Adamovští popáté zapojili do akce deníku Česko zpívá kolady. Zpívalo se pod záštitou městského kulturního střediska. Vystupovali děti, kroužek zpívání pro radost a připojila se také široká veřejnost, která si nenechala tento hudební počin ujít. Mnozí si také nenechali ujít adventní koncert v podání Vachova sboru moravských učitelek pod vedením sbormistra Patrika Buchty. V Adamově vystupovali 12. prosince poprvé. Svou historii však tento sbor píše již od roku 1912. Následně jsme se přesunuli do kostela svaté Barbory, kde jsme se zajímali o význam a původ adamovského betlému. První adamovské jesličky byly zakoupeny již v roce 1893. V roce 1937 byly nahrazeny uměleckými jesličkami z dílny řezbáře Bohumila Beka z Kutné Hory. My jsme měli možnost vidět a kamerou zachytit, jak jesličky rostou pod rukama. Jejich stavění se dlouhou řádku let věnuje varhanice Ludmila Pokorná. Zanedlouho dorazili do kostela také skauti s betlémským světlem. Vánoce byly na dosah. Chvíle čekání na Ježíška zpříjemnilo také vystoupení dětí ze spolku Kolo-Kolo, které si pod vedením Kateřiny Prudíkové připravili na 20. prosince vystoupení s názvem Na křídlech Vánoc. V rámci příjemného odpoledne proběhl také druhý ročník soutěže o nejlepší vánoční cukroví, jehož vítězkou se stala Veronika Šindelářová. Vánoční zastavení patří neodmyslitelně k adamovským adventním nedělím. Patrony se staly zastupitelé města Adamova Vladimír Bílý, Jiří Bajsa,
Kamil Vašíček a Vladimír Suk. Kulturním programem k příjemné atmosféře přispěly děti základní a mateřské školy Adamov, stejně jako děti základní umělecké školy Adamov pod vedením svých pedagogů. Cílem bylo se nejen zastavit, ale sejít se a vzájemně si popovídat. Jsme na konci listopadového vzpomínkového vydání. Přejeme vám všem klidný čas adventní a Vánoce plné lásky v kruhu svých blízkých.